Takže čus lidi, tady tým Free Move! Vítáme vás u novýho videa, bohužel teďka určitě se ptáte, proč tady není Richie, ale jak už určitě všichni víte, tak... Jsi zrakovil. Kamu, co když si tohle, když mluvíš, ne? Tak... No, jsme na horách. V Itálii. No, nebudeme to okecávat, jdeme jezdit. A Miky dneska je po druhý na horách, tak uvidíme, jak mu to půjde. Užijte si video. Modrá, a Miky úplně, jo. Tak jenom. Čím rychleji se rozjedeš, tím je to potom jednodušší. Je tam sraz! A few moments later. Takže lidi, vždycky mě zajímalo, jestli tady ty sítě vás opravdu udrží. Takže tady mám takový malý challenge, se co nejvíce rozeběhnout. A prostě do toho nalít. A je tam, jakože, podle mě teoreticky, kdybych padal, tak se mi nic nestane. Člověk se tady snaží natočit nějaký challenge a už tady po něm jde to místní lyžařská policie. Ne, prostě, hele, challenge je takovej rozeběhnout se co nejvíc, nalítnout do toho a přežít. Mám přežít. Já. Nechceš se tím, viď? Ne. Vymyslel jsi z toho tak pojď. Jsme na vrcholu nejvyšší hromady sněhu, co tady je. Tak jo lidi, vypni to rádio, spíš vejde. Tak jo lidi, právě jsme dorazili do našeho hotelu, právě se tady vybalujeme, když jenom na dvě noci, ale tak no. Tak Mařas, co tady všechno máme? Máte rádio. Takovýhle party tady pojedeme. No dobrý. Honzo, flipček. Tak jo lidi, mysleli jsme si, že se podíváme na film, ale takhle to dopadlo. A takhle to dopadlo. A ono je tolik věcí, co s ním můžeme udělat. Když on je vlastně jakoby úplně vypnutý a on byl strašně unavený, takže on fakt nebude nic vnímat. Slyšíte to, jak chrápe? Kámo, on podle něho to ani neví. Máme tu ráno. To máš zdám, že ví. Cože? Jak se ti spalo, Mařas? Už bolí. Jo? Nespal starý ty lidi, co robí. Hajzu. On ty videa ještě neviděl. Ne, ne. Ne.
jsme tady žíjinky, který teďka nikdo nepotřebuje. To vlastně na to, aby jsme vytáhli a skočili salty. Jo. Jdeme na to. This is fucking. Next time you see me, you think I'm looking. Forgive me. What? Oh god. I'm pretty sure it's a rascal. Jo, dobrý. Konec dalšího dne. Kam jdeme teďka? Na hotel. Tak co jdeme dělat teďka, Miky? Jdeme wellnessovat. Nice. Do bazénu. Jdeme do wellness. Lochtej ho, lochtej ho! Kurva! Tak to je! It's a prank! Pařas! Flipček! Pěstí už. A co tam hledáš? Mobil! Tak jo lidi, máme tady poslední den. Vyrážíme na svah. Dneska napadnul celkem prašan. Hodně prašanu. Hodně prašanu. Takže nějaký freeridy pojedeme, naučíme Mikyho jezdit. Mezi stromama. Mezi stromama. Tamhle. Jo. Tamhle v tom lese. To si jdem. Ne. Takže si to pořádně užijeme. Doufám, že si vy si to užijete s náma. Zatím čus. Už odjíždíme, čekáme na bus. Za chvíli vyrážíme. Za chvíli budeme vyrážet. Bylo to asi 14 dní. Zase spršlejší, zase spršlejší, zase skáme. Tak vole, 5 stupňů. Sníh netaje. Skoro sněží. Tak počkej, já to najdu, no. Plus 3. Plus 3. Já to jo. A já sednu do busu a hned spím. Tak ano, čeká nás zběsila 12, 13, 14 hodinová cesta zpátky. Vytlačitka. A se to, máte. Na cítit celou řadu. My tady můžeme rozsvícet a zasvítat úplně celý den tomu. Jsi spinkal? No. Přemýšlel hluboce. Takže čus lidi, dobré ráno, přijeli jsme do Čech. Super ráno, Čech. Super. Jedeme prostě z autobusu, že pojedeme tramvají, krásně všechno vycházelo. Poslední dvě stanice. Ano, pěrtípek. Televizor. Poští jízdenky. Takže proč to je, takže jsme... To by to nebylo frýmu, aby se něco neposral. Celý trip v pohodě. A pak poslední cesta. No takže tak.
Doufáme, že se vám video líbilo. A budeme se na vás. Budeme se na vás těšit příště. Odebírejte, lajkujte, sdílejte, komentujte a louší se s váma tým Freedom! Ten nejsi nejlepší tým, než je tým internetu.